ve studiu se mnou Klára Trojanová, která se zadívala na to, jak hezky nám tady funguje Rádio Blaník. To je technika, že jo? No, já jsem z toho v hrozném chaosu a panice. Jako nebojte. já vůbec nechápu, jak se v tom orientujete tady. Všechno mám pod kontrolou. Tak jo. No, teď to říkám, už se smějete. Já se směju pořád. Skoro to je dobře. No. Tak je rok 89, my jsme to nakousli, Vrať se do hrobu. Dneska už dá se říci legendární film. Jak vás pro tu roli vybírali? No, já vlastně nevím. Pamatuju si, že jsem byla na jednom konkurzu, ale nevím, jestli jsem dělala konkurs já na tu roli, anebo spíš se vybíral partner ke mně, aby nám to fungovalo. Nevím, jestli jsem byla obsazená vlastně rovnou. Uh-huh. Myslím si, že jsem jako úplně neprošla žádným konkurzem, ale pamatuju si na jednu takovou zkoušku, to bylo s Mirkem Vladykou, který měl hrát tu hlavní roli. A nevím, proč to tenkrát nevyšlo, co se stalo, že to teda nakonec hrál Milan Steindler, ale vyloženě, jako že bych prošla nějakým několika kolovým konkurzem, tak to neproběhlo. Uh-huh. Je to tak, že Milan Steindler, který je vlastně režisérem celého toho filmu, tak tam hraje i tu hlavní roli a říkalo se právě, že měl obsadit Miroslava Vladyku a nějak to teda nevyšlo. No a nakonec tedy mu prý produkční řekl, buď to budeš hrát sám, anebo se to točit nebude. Takže nakonec to hrál sám. Ano. Ano. No. A co mě taky zaujalo, Halina Pavlovská, spoluautorka scénáře, se tam objevuje na pár vteřin v roli uklízečky, no na pár vteřin, trošku déle. No, to díl, ona tam dělala uklízečku, já nevím, kde to ten Milan tam pracoval, v nějakým ústavu, ne statistickým, no nějaký průzkumy dělali, uh-huh. Sociologický průzkumy. Tak, sociolog byl, no. Sociolog, no. A ona tam hrála uklízečku a on ji vždycky jako chtěl plácnout po tom zadku a on se vždycky na něj otočil, říkal, co je, a on říkal nic, až pak jako vlastně v té poslední scéně myslím, že ji nakonec plácnul po tom zadku. Nahrávalo se to, nebo natáčelo se to v té atmosféře roku 89, bylo to na tom znát? Natáčelo se to na jaře 89 a pro mě to byla taková krásná doba, protože jsem byla čerstvě přijatá na Damu, měla jsem teda nějak jako těsně, nějak jsem v průběhu toho natáčení maturovala a pamatuju si, že jsme točili v hospodě u Báby, to byla taková legendární hospoda, kam chodili všichni sklepáci, jako z divadla Sklep. A tam tenkrát někdo přines tu petici několik vět a že jsme to tam všichni podepisovali. Bylo to takové to natáčení, bylo velmi, velmi uvolněný, takovej, bych řekla, že to byl jeden takový velký mejdan, krásný, a tak to bylo hezký, no. Poznávám tam správně školu na Vítězné pláni, dneska gymnázium na Vítězné pláni? Ano, ano. Tak já myslím, že ano. Uh-huh. A Zahradní město? To prostředí, to sídliště? Tak to si myslím, že ne, já si to úplně nevím, ale myslím si, že to bylo na Pankráci. Na Pankráci. Uh-huh. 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 Právě, že tam diváci spekulují pod tím filmem Zahradní město nebo Pankrác. Ne, vlastně ne. Něco se točilo na Pankráci a něco asi možná Zahradní město. Tak ale gymnázium na Vítězné pláni, tam je to jasné, to už jim nikdo neodpáře. Jo. Tak a vaše nějaké vzpomínky na ten film? Které z nich? Tady z nich, no nevím, teď nějak jako konkrétní si úplně nevybavu, vlastně celý to bylo hezký. Myslím si, že byla docela škoda tenkrát s tou premiérou, že byla jako těsně po revoluci, jo. Že to byla taková doba, kdy vlastně lidi byli zahlcený něčím úplně jiným a že to tak nějak si myslím, že to trošku ta premiéra jako prošuměla. Že to mohlo tomu filmu ublížit? Myslím si, že trochu jo, ale neublížilo nakonec, protože je to kultovní film, lidi se na to dodneška dívají, mají to rádi a já mám, jo, a to asi to jako můžu říct, protože to je takový hodně úsměvný. Mě samozřejmě jako pořád hodně lidí oslovuje Málková a pořád připomínají tu maturitu z ruštiny.
ale jednou mě u nás v Košířích zastavil soused, já jsem takhle šla po ulici a on šel proti mě, já jsem ho vůbec neznala a on mě zvolal, Ježíš Maria, já miluju vaše prsa. To tam je v tom filmu, ano. Moje prsa tam jsou. A pak, že nejsou zážitky. A říká, já se omlouvám, ale já si nemůžu pomoct.